Koho jste dneska potkali, kdo vás překvapil, anebo kdo vám udělal radost? A myslíte si, že bodem zlomu může být sex? Tak i na to se zeptám dnešního hosta. Ahoj, Lauro. Ahoj, dobrý den. Jak moc důležitý je sex? Strašně důležitý. No, že se tě ptám vůbec. Důležitý jak pro koho? No. Pro někoho nemusí být důležitý vůbec, pro někoho je důležitý strašně moc. A pak je důležitý věk. Takže pro teenagery, tak tam je strašně důležitý, protože oni pořád mluví, ale ne všichni image. Ho pořád dělají. No, jasně. Pak je nevědí, období, kdy hledáme partnera, tak je taky důležitý. Pak je období manželství, kdy je důležitý pro muže, méně pro ženy. A pak pro nás ženy je období, kdy stárneme a období po menopauze. A tam už začíná pro mnohé ženy nebýt tak důležitý, ale pro stejně staré muže bývá důležitý a proto se omlaďují. A pak je pro ně ještě důležitější. Rozumím. No a kdybych se zeptala na ty muže, chtějí teda milenky nebo potvory? Obojí, to je úplně jasný. Chtějí všechno. Já jsem si říkala, jestli u toho prvního dílu víš, jsi nemyslela, že jsi to povýšila, že chtějí víc ty milenky pak, než ty potvory, ne? Ne, nepovýšila. Oni prostě chtějí všechno a tady se jim to povede, protože je to vlastně v jednom. Taková milenka musí být i potvora, že jo? To je naprosto logický. Ale já vždycky vysvětluju rozdíl mezi tou potvorou, co jí chtějí. To je vlastně ten kus, že jo? Co říká muž. A řekne ty, to je ale takový kus a to je krásná, úspěšná, sebevědomá, sexy, že jo? To je. Jenomže, když je to milenka, tak ona musí být i ta potvora v tom trošku špatným stylu, protože ona přece ví, že má doma manželku. A že je to jedno a jde i přesto do toho, aha. Takže to nebude tak strašně hodná holka, tak ono, která to, jak to tak milá. Specifikuješ, tak já vím, o čem je ta tvá první kniha, ale pořád si umím představit jako kombinaci, že jsem i milenka, ale i jako chytrá potvora a manželka. No tak to je samozřejmě, to jsme všechny. No, a ty to seš jistě. Já jsem to bývala manželka. Já teď nejsem manželka. No tak ale budeš. No to nevím, ale tak kdybych byla, tak musím. A milenka seš? Prosím. A milenka teď seš? Jo, to jsem. Milenka teď seš? Potvora seš? A nejseš ještě manželka? Nejsem manželka. Už zas nejsem manželka. Tak na to máš krátkou dobu, aby se stala. Jo. Protože to musí být, jako rozumíš, ta milenka, když je jako... Milenka může být jenom určitou dobu. Jak dlouho? No, chytrá milenka, která je i potvora, tak moc dobře ví, že dokud si ji nevezme v době, kdy je zamilovaný, tak už si ji nevezme. Protože to je tak intoxikovaný, že je schopný dělat blbosti. Jakmile vystřízlivý, tak v ten moment už ne. A oni většinou vystřízlivě, někdy hned, že jo, ale vystřízlivěji, tak 2 roky je vlastně ta zamilovanost a retardovaný mají i 3 roky. Takže do 3 let jako musíš se vdát. Jo. A když se do 3 let nevdáš, tak už je to pak to riziko, že si tě nevezme, čas. Je jako poměrně. Pamatuješ si, kdy jsme se potkali poprvé? Už je to strašně dávno. Ale já si pamatuju tvoji radu a musím ti dát za pravdu, že jsem nejednou se na tebe vzpomněla. A ty jsi mi tenkrát říkala, Evo, dej tomu 2 roky. My jsme tomu nedali 2 roky, brali jsme se po 10 měsících a po těch 2 letech jsem říkala, jo, tohle Laura myslela. Já to teď vidím bez těch růžových brýlí, takže několikrát jsem se na tebe vzpomněla. Ostatně ty, když jsi nás tenkrát potkala, tak jsme jako naznačila, že nám to nevydrží. Ty jsi to poznala? Já ne tenkrát. No hele, to ses mě na to musela zeptat. Asi, vidíš, tam už je vidět, že ty ženy mají takovou úžasnou intuici. Protože jestliže se ptají, tak si sami nejsou jistý. A jestliže, jako jsem tam říkala nějaký soudy, dej tomu ještě čas, tak ta vnitřní intuice tvoje byla, že jsi nebyla úplně na 1000000% zamilovaná a že jsi pochybovala. A to je důležitý, protože když tohle žena má a něco tam úplně nefunguje, tak tam něco v hlavě je, na co jsme nastaveni, kde jsou ty naše očekávání a ty touhy. A potom ten muž nás strašně ukecá, protože my jsme auditivně vzrušili, tak on nás ukecá. A tím, jak nás ukecá, tak my mu věříme a začneme vlastně ještě tím, jak jsme intoxikovaný potom, tím, jak se nadechneme a tím vším, co nám nabídne. Tak potom začneme jakoby přemýšlet, začneme mít rádi ty svý očekávání. A když jsou nenaplňovaní, tak si myslíme, že má něco jiného a že najdeme něco jiného. No a pak z toho vznikají ty hádky, když jsou nenaplňovaní hodně a pak se může stát, že táhneme každý za jiný provaz. Ale mohla jsem to říkat, protože víš co, to už je profesionální deformace. To je, když něco člověk dělá dlouhou dobu, tak ať chce nebo nechce,
tak podvědomě prostě někoho vidí a hned si říká, je, ten má tady vrásky, ten je úzkostnej, je, tato je taková maková, protože to tam je. A je to stejný jako u každýkoliv jiný profese, protože když jsou třeba prodavačky, tak přijde, když jsou zkušený prodavačky, tak přijde tam žena, a oni už se takhle podívají a už vědí, co ji asi bude nabízet, co by asi tak chtěla, jak by to bylo. A prostě v tom to je, a to je podvědomě a umíme to každý a každý tou profesí je plus minus zasažený. Takže když potkáš pár, tak už dokážeš jako soudit už. A potřebuji na to chvíli času, protože tam je strašně důležitý vidět třeba, jak se ten pár k sobě chová, jak se k sobě chová před lidma, nebo jak v soukromí, jak se ta žena, jestli manipuluje s ním, nebo jestli, jak se moc se ho dotýká, jak se na něj tváří, jak mu lichotí, jakým způsobem vlastně s ním komunikuje. A podle toho už člověk pozná, jak se to bude vyvíjet. Existuje opravdu jako šťastný manželství, včetně toho sexu, jakože od 20 do 80. Já si myslím, že určitě existuje a jako naši rodiče jsou toho příkladem, že jo? Protože v té generaci to prostě tak bylo. Akorát ta dnešní generace právě možná tím, že se strašně zvýšil počet rozvodů, tak je vedená k tomu, že ta společnost je spotřební. A myslí se, že když se něco nelíbí, takže to je neopravitelný, tak to zmačkáme, jdeme dál a jako neřešíme to a nesnažíme se ty věci opravit. Ale to, kdo to odnášejí, jsou děti naše. Ale kdyby to jenom odnášeli, oni si z toho nesou nějaký prostě svý malý neštěstí nebo prostě zkušenosti. A někdy ty zkušenosti prostě vedou k tomu, že si říkají, já už nikdy nechci být, já jsem z té rozvinutý, já chci rodinu, já chci velkou rodinu, ale to očekávání je tak velký a chtějí tak strašně moc, že třeba právě to jim naruší to, aby tu rodinu dobře, jako dobře vybudovali a možná i díky tomu se stane pak, že se snadněji rozhodnou, protože teda to není ten ideální partner a proto nebudem pracovat na vztahu, protože já jsem zvyklý brát a tudíž tak nazdár, tak se vyměníme a přece žen rozumím, a mužů je dost. Hele, já třeba v mém případě to bylo, že jsme se fakt snažili to zachránit, strašně dlouho prostě nevyšlo to a pořád ještě doufám, že když vlastně jako mýmu synovi a dětem partnera ukážeme, že může být jako harmonický vztah a že může fungovat muž se ženou, takže jim vlastně dáme i ten vzor toho, že to jde a že by mohli chtít taky takový vztah jednou. Tak pořád jako doufám, že ta naděje je, byť jsem teda taky už jako rozmerená. Já myslím, že jsi tady teď spletla dvě věci dohromady. Protože je samozřejmě, že když prostě to nevyjde, to se může stát, ten život přináší spoustu věcí a můžeme si tam uvědomit spoustu věcí, že procitneme a zjistíme, že ten druhý je třeba cholerický a že jsou tam věci, které nezměníme. Věci se nedají změnit, ale můžeme se dohodnout a člověk tím, jak stárne, tak teprve dospívá k tomu, že si uvědomuje, co vlastně chce a naučí se kompromisu, naučí se porozumění a naučí se prostě spoustě věcí, které jsou potřeba v tom životě. A tam to je jasný. A když jsou lidi inteligentní, tak vlastně ten vztah té zamilovanosti se mění postupně na lásku a pak se to je čím dál víc přátelství. A když jsou lidi ty inteligentní a rozvedou se, tak se můžou bavit a ten vztah je hezký, ale není tam, můžou se mít rádi, můžou se stýkat celý život a ty děti to tolik nezasáhne, ale vždycky je to tak, že pořád tam mají to, že najednou ztratili nějakou jistotu, protože nemají jistotu tam i tam, ale ta pevná půda je rodina. A když tu rodinu nemají, tak najednou táta má nějaký dítě, má svoji rodinu a to dítě prožívá, aha, tak já už nebudu první, už tady to je to můj sourozenec, není to můj sourozenec, je to můj sourozenec, ale s mámou, tam má taky dítě s nějakým jiným mužem, takže to je můj přece vlastní sourozenec, protože je to od mámy a už tam začíná spousta věcí, které to dítě musí samovolně řešit. A do toho vstupují noví partneři, který na začátku jsou nějaký, ale nebudeme si povídat, ať může být žena sebehodnější a sebeskvělejší, tak prostě nová macecha je vždycky macecha a vždycky dá přednost tomu svýmu dítěti. A i když to myslí dobře a má toho druhého člověka ráda, ta sebe obětuje se pro něj, tak prostě to není ta jistota. A ty děti to vnímají a najednou vlastně po nich chceme, aby zvládali věci a nemyslíme na to, co všecko musí zvládnout. Strašně silný téma. Ty máš ještě jedno mnohem silnější téma, ale já bych se vrátila teďka ještě vlastně k té tvé praxi i k tématu sexuologie, protože ty jsi hodně vnímaná jako sexuoložka. Ale to přece není jenom jako o teorii.
kde ty jako sexoložka, rozumíš pak, že ty se dokážeš vyjádřit úplně ke všemu, tak si říkám, no tak to je logicky, že ty jsi musela mít v životě jako hodně mužů, že jo, hodně partnerů, protože to je i to, co podtrhuje tu tvoji profesi. Víš, to je otázka, co je hodně. No, a to by mě zajímalo. Protože já mám jednoho kolegu, taky je to sexolog, a ten říkal, když se ho ptali, co je moc, tak on říkal, sak zamyslel a říkal, tak moc už je víc, než jsem jich měl já. Jo, jo, takže tam prostě pro každého to je pro každého. Ale tak existuje nějaký průměr, nějaká statistika existuje. Ale statistiky existují, protože když se vezme třeba statistika v České republice, tak se říká, že jako zhruba 6 až 9 sexuálních partnerů za život. Ale pak najednou člověk slyší celou řadu věcí a jako mísí se tam v těchto těch velkých výzkumech věk těch respondentů, jo, kteří byli z nějaké doby a teď z té modernější doby. Jasně. A tak dále. Takže a vůbec ty výkyvy, ochota to asi přiznat. Takže ty ne? Výkyvy jsou určitě velký. Ale nicméně to, na co se mě ptáš, tak nevím, jestli to je otázka sexu, ale otázka všeho. Prostě je to o zkušenosti. A jedna věc se učí, třeba sexuologie nebo to, co dělám já, psychologie, jsou partnerské vztahy a samozřejmě nelze dělat partnerské vztahy a spravovat partnerský vztah, aniž bychom se zeptali na sex, protože máme-li problémy v sexu, je otázka času, kdy budeme problémy ve vztahu. Máme-li problém ve vztahu, je otázka času, kdy budeme problém v sexu. Takže když já budu řešit pouze to, že se hádáte doma a že si nerozumíte a nemáte dostatečnou úctu, tak já tohle můžu řešit, můžu vést k nějakým úkolům, aby se tyhle ty věci změnily. Ale jako když nebude fungovat tam ten sex, tak prostě je to otázka krátké doby, kdy se mi to zase zpátky vrátí a nejde to. Takže ruku v ruce se musí řešit oba dva problémy, které většinou tak jsou. A jisté je, že jedna je teorie, v té sexologii je to jasný. Tam je to prostě diagnóza nebo je to jasná záležitost, která má jasný pravidla. Ale v té psychologii člověka spoustu věcí nenaučí. Já si pamatuju, když jsem skončila školu, tak jsem přišla mezi pacienty a vlastně jsem strašně moc tápala. Já jsem uměla spoustu věcí, uměla jsem testovat a tak. Ale to, co je potřeba, je úplně něco jiného. Je potřeba lidskost, empatie, je potřeba zkušenost a ta životní zkušenost je naprosto nenahraditelná. A třeba v tom oboru, co jsi zrovna ty teď zmínila, ta partnerská partnerství a sexuologie a problémy každodenního života nás lidí, tak tam bezesporu člověk dělá chyby, možná tím, že je formován výchovou, svým očekáváním, svojí naivitou a s celou řadou dalších věcí. A taky se je dělala ve vztazích. No, a na tom se naučila nejvíc. A to teď chci říct, že ta vlastní zkušenost je strašně důležitá, protože žádný odborník není sám sobě dobrým psychologem, ani lékař není sám sobě tím nejlepší, protože tomu rozumí, ale má ty klapky a ví, že prostě to musí a ty emoce jsou silnější a je to tak. Ale o to víc mu to dá empatii a zkušenost v tom, že dokáže porozumět i té druhé straně. A to potom pomáhá v té terapii strašně moc. Protože mě to pomohlo i v terapii právě, jak jsi říkala, že dělám i jiné téma, i ty onkologické pacienty. I tam, protože když by tyhle ty věci nebyly, tak si třeba řekneš, jak je to hrozný, že člověk jako žena má rakovinu, je bez vlasů, je na tom strašně špatně. A vlastně ještě kromě toho řeší, že ji třeba opouští manžel, protože ten ji opouští a nechce s ní být, nechce se a přijde za mnou do ordinace a řekne, že prostě jí musím pomoct, protože on musí odejít, protože se nechce dívat na to, že ona odchází a že prostě už nechce s ní ten život a tak dále. A slyšíš tam věci, které jsou strašně těžké. A u normálního člověka by to bral tak, že to odsoudíš, protože si řekneš, to je strašný. A ve skutečnosti to strašný je. Ale životní zkušenost tě vede k tomu, že posloucháš i tu druhou stranu. A ne ty konce, ale to, co je k tomu vedlo, proč si to myslej, co je dál a dokážeš porozumět. Neznamená to, že dokážeš s tím souhlasit, ale můžeš porozumět tomu druhému. A to porozumění je základ toho, aby si byl schopný snížit hněv na druhé straně, jako snížit tam celou řadu emocí, které tomu člověku ještě víc ublíží a nastolit tam tu vládu toho, o čem ty jsi mluvila, že se ty lidi můžou dohodnout, že si můžou být každý jiný, ona může pochopit, může to cítit jako křivdu, ale nenávidí ho a může s ním jednou třeba začít normálně komunikovat nebo můžou společně vychovávat dítě nebo může v klidu vědět, že se dobře postará o dítě a že má třeba jiné vlastnosti, které jsou dobré. A je to úplně to, co normálně by byl tenoučkej let, tak je to to, co
naopak ten let zase trošičku zpevňuje, aby to šlo dál. No, ty jsi teď nakousla téma onkopacientů. Pamatuju si už taky mnoho let zpátky, kdy vlastně jsme tě prezentovali na konferenci, že ty jsi takzvaná jako lékařka před smrtí. Tenkrát tam padlo jako to. To nevím, ale to bych nechtěla být. Jo, ale je to jako napojený vlastně na to. Já vím, že je spousta jako i dobrých příběhů a zaplať pánbůh za to, ale ty jsi přišla, tady se to rozzářilo, spousta energie, ale vlastně tvoje náplň práce je hlavně to, že ty opravdu se potkáváš s onkopacienty a jejich rodinami a pomáháš jim po té psychické stránce. To musí být nesmírně psychické i pro tebe. To máš čistou pravdu, že to je moje hlavní náplň práce. A to je vlastně to, co jsem si i vybrala po škole. A začala jsem se věnovat onkologickým pacientům a málo kdo ví, že se jim věnuju skutečně na celý úvazek. To znamená, že jsem v té nemocnici všeobecné fakultní a starám se o onkologické pacienty. Starám se o ně od začátku, aby často i právě do konce, tak možná proto tam vzniklo tohleto slovo. No. I když já bych byla opatrnější v tom. Ale promiň, dá se jako vyčíslit, kolik je z toho šťastných příběhů, že to dopadne dobře, že pacient nezemře? Já bych si přála, aby jich bylo co nejvíc. Ale bohužel ne vždycky to tak je. Ale každému tomu pacientovi, kterého tam mám, nebo každému tomu člověku, který bojuje o život a o svoje štěstí, přeju, aby to všechno dopadlo dobře. A je otázka pro toho člověka potom, co je dobře. Protože pro někoho je dobře, aby byl bezbolestný, aby ten jeho život skončil v klidu. A pro někoho je dobře, aby se postavil na nohy a jako poučila ho ta zkušenost v tom, že třeba změní způsob života, že začne fungovat nějak, že si uvědomí hodnoty a uvědomí si, co je důležité a začne, bude mít tu druhou šanci. A ty druhé šance, když jsou, tak jsou naprosto úžasné. Na tom začátku se zdá a člověk si přeje, aby to jízda byla, ale ten život vždycky vede k tomu, že za chvíli na to zapomenu a vrátí se do těch běžných kolejí a funguju tak, jak funguju. Ale to, co si z toho odnesu, kromě toho, že kdykoliv mě pak píchne, tak si řeknu Ježíši Maria, jestli se to nevrátilo, tak si odnesu to, že si začnu uvědomovat, že některé věci jsou zbytečné, že nepotřebuju se hádat pro některé věci, že můžu žít teď, tady. Jak často třeba držíš ty pacienty za ruku, nebo jak často brečíš, když jdeš z práce? Pacienty za ruku držím pořád. Ke mně přijdou a protože s nima vytvářím ten vztah už dlouho a já je znám od toho začátku a vlastně jako je provádím a spolu sdílíme všechny věci, které se týkají od toho, jak to říct doma, po to, že jsem nepřitažlivá nebo jsem přitažlivá, jak zapracovat na to, abych se necítila takhle, abych zvládla bolest, abych zvládla úzkost, jak fungovat doma v partnerství, jak se necítit, že zatěžuju, jak si uvědomit, jakou mám cenu, když mám pocit, že nemám žádnou cenu, jak mám být do společnosti, když mám pocit, že všichni to na mě uvidí, jak to mám říct, když se za to stydím a vůbec nechápu, proč se stydím za nemoc a tak dále. Těch otázek je spoustu. Tak ten vztah je uzoučký, protože je blízký. Tak je logický, že když přijdou, tak někdy přijdou a potřebují obejmout a chtějí, tak jsou obejmuty a jenom třeba brečej, nebo neříkají nic. Měla jsem tam taky jednoho takového mladého kluka, který přišel a říkal, pojďte, budeme se tady objímat. Ty se směješ, ale já vím, že to musí být nesmírně těžké. No a teď mě tak držel a nechtěl mě pustit vůbec. A já jsem nevěděla, kdy už ho můžu pustit a kdy ne, aby to nebylo moc. A člověk ne vždycky vycítí tu hodnotu, kdy je toho moc a kdy ne. A prostě tak to je. A mě hrozně těší a myslím si, že ty doteky jsou moc důležitý. A jsou důležitý i právě na tom konci, když ten člověk odchází. Já jsem většinou tak, že ty lidi dovedou skutečně až do konce, takže vedu k tomu, aby si ty nejbližší je vzali domů, aby neumírali v nemocnicích. A někdy pak už nemůžou a nemají tu sílu, tak je člověk drží a už přesně pozná, kdy může, kdy už nechce, kdy toho je moc, anebo ten dotek intuitivně sami všichni víme, když se dotkneme někoho, koho máme rádi, tak sami cítíme, že nám to něco dává a pomáhá to víc někdy než slova. A samozřejmě se to pak roznáší i po rodině, protože když máma je nemocná a dcera vidí, že se takhle komunikujeme, že se vidíme, vidí mě potom třeba, když k ním chodím domů, tak mě těší, když potom přijdou a jenom si přijdou popovídat o mámě, která už tady není.
A třeba se mi stalo teďko nedávno, a to je to, co si říkala, kdy člověku třeba letějí slzy do očí, že přišla holka mi říct, jako, že se dostala na vysokou školu. A že by máma měla hrozně velkou radost. Ale neměla to komu říct, protože ten táta už žil svým životem, ona měla svý starosti, ale potřeba si popovídat, co by. A jenom o ní si popovídat, protože to bylo zazpomínat si. A to je fajn. A jaký to je, když jdeš někomu domů a víš, že jako odjíždíš a že je to naposled? To mi neříkáš, že to nezasáhne. Jako nikdy nevíš, že je to třeba naposled. Někdy tušíš, že to tak je, ale prostě jdeš tam k někomu domů, protože jdeš za ním. Mm-hmm. Jdeš za ním a jdeš si s ním popovídat. Jdeš se podívat, jestli jak se má, jestli ho něco nebolí, jestli něco nepotřebuje. Jdeš se podívat, jestli jsou tam všichni, jestli udělali to, co měli udělat, jestli se rozloučili, jestli si řekli hezký věci. A pak seš tam, jdeš tam proto, aby si nabít být tam, aby ten člověk nebyl sám. A to je hezký, to není smutný. Každý si představuje smrt strašnou, ale ta dnešní doba a medicína dokáže udělat smrt, že může být bezbolestná a někdy je úlevná a ve své podstatě je to proces. A ten proces nemusí zbuzovat hrůzu, ale může zbuzovat pokoru, úctu a možná i smysluplnost. Protože právě proto dělám ty onkologické pacienty a věnuju se jim, protože v tom nacházím smysl a mám tam prostě ten pevný bod, že ta moje práce a vlastně to, co dělám, takže nejen, že má smysl, ale že je užitečný a že i mě přináší zpětně pocit zadosti učení. Je takový poslání tvé životní vlastně? Já nevím, jestli to je poslání, protože já to zase vyvažuju takovýma těma lehčíma věcma, což jsou ty vztahy. A to jsou ty přednášky veselý a psaní veselých knížek, takže prostě tím životem, který je akční a aktivní, tak to tím vyvažuju. A možná i v tom je poslání, protože člověk musí někde najít tu rovnováhu, protože to nemůže být jenom o těch vážných věcech a nemůže se dostat jenom do hlouby a do nitra těch problémů, ale brát to, že je to prostě život jako takový, že je prostě nějaký kruh, který ten život vytváří a nejdřív je dítě, který je bezmocný, je závislý a to taky potřebuje pomoc. Ale když je člověk nemocný, když umírá nebo když stárne, tak se zase vrací do toho dítěte a taky je bezmocný a taky spoustu věcí nemůže a taky jako akorát my to nevnímáme a tam si myslím, že ten koloběh je a má to smysl. Teď je důležitý o tom, jaký to má smysl jako další, vejš ten smysl. Vzpomněla bys si na ten úplně jako nejsilnější moment z tvé praxe? Něco, co tě fakt zasáhlo? Víš, já nemám nejsilnější moment ze své praxe. Protože každý ten člověk je pro mě nejsilnější dojem. Protože každý je jiný a každý reaguje jinak a pro každého ta situace je to nejdůležitější a nejcennější. To není hra. Tak tam není jeden. Těch by bylo spoustu. Já bych mohla mluvit, co přišel ráno a co přišel za hodinu posom a co přišel další. A každý je, pro každého je něco cenný a pro mě je cenný je to, co se mnou sdílej. Takže těch momentů je spoustu. A kdybych vyzvihla jeden, tak prostě by to ztratilo cenu. Ale třeba v mém životě je asi takovej velký moment, když bych to vzala, co bylo v mém životě asi tím momentem, tak určitě to, co mě dali rodiče. A určitě i to rozhodnutí, které jsem udělala, když jsem se rozhodovala, čím budu a jakým směrem půjdu a jakou formou to budu dělat. A to je strašně důležitý, protože práce a uspokojení v práci v rodině nás dělá šťastný. A když máme práci, která ne nás neuspokojuje, protože tím se pak řeší kaučové a vedou nás k tomu, aby to nějak bylo, ale která nám třeba nedává smysl nebo který nejsme úplně spokojení a která se stává rutinou, tak si myslím, že taky nemůžeme být úplně v pohodě. Tak já si myslím, že jsem asi nejvíc ráda, že mě rodiče nasměrovali k tomu oboru, ale druhá věc je, že mě ho naučili chápat jinak, než se tady chápal. Že i ten způsob té terapie a to, jak já přistupuju k různým problémům, je jiný, než je běžný. A to, že jsem si dokázala vlastně to ustát,
v tom tlaku těch ostatních profesionálů, kteří třeba ne vždycky na úspěch někoho ho podporujou a tvrdí, že nějaké věci se musí dělat nějak. Tak to si myslím, že je zlomový, že mi dali tu sílu prostě jít svojí cestou, zkoušet si to, vytvářet si nové metody, které jsou třeba rychlé, jsou neotřelé, jsou jiný, ale vedou k cíli. A to je dobrý. Dá se říct, že to byl ten tvůj bod zlomu, když jsi se rozhodla? Myslím si, že tam byl asi největší zlom v tom životě, protože jsem mohla jít studovat cokoliv jiného a třeba bych se tam nemusela být šťastná, mohla bych být, ale já si pamatuju, že to byly hodiny, kdy jsem byla divoký dítě, nevěděla jsem vůbec, co chci, ale věděla jsem jedno, že jsem z medicínské rodiny a že chci dělat medicínu. A vím, že to byly hodiny, kdy jsme debatovali s otcem, který byl jako kardiolog a lékař, a který mi říkal, že to nemůžu dělat, že musím dělat něco jiného, že ta moje povaha k té medicíně není. A že buď budu jako obyčejná doktorka, anebo budu skvělá doktorka, ale pak nebudu mít třeba úplně tu úžasnou rodinu a ta kombinace toho všeho, že je strašně těžká. A vysvětloval mi tu psychologii, kterou já si myslela, že pluje na tom základu. A byly to dlouhé debaty a myslím si to, že mě nakonec jako vedli k tomu a přesvědčili, takže pak bylo ještě studium a já jsem pak váhala, říkala, to byla chyba. A tak to tak jako by lítalo, než jsem si vytvořila tu cestu. Tak možná, že právě tu energii si pak dala do té oblasti té sexuologie, ne? A ne, ta tam vznikla úplně náhodou. Ta vznikla proto, že jsem dělala ty svý onkologický pacienty a samozřejmě většina z nich řeší rodinu a řeší ty důležité věci, protože to, co je v životě nejdůležitější každého člověka, jsou vztahy. Mm-hmm. To je to, co je dělá šťastný. A součást toho je sex. Takže proto... A součást toho je sex, takže já jsem se přes onkologický pacienty dostala ke vztahům, takže jsem musela nastudovat, jak s tím pracovat. K tomu jsem se dostala k sexu, protože tam samozřejmě jsou dysfunkce, jsou problémy a tak dále. A tím pádem, jak jsem se čím dál víc vzdělávala, tak došlo k tomu, že najednou jsem uměla tuhle oblast a měla jsem ji jinak, protože jsem se na ní dívala prismatem hodnot, prismatem zachránit vztah, prismatem jako toho, že cenu a rozdělení toho, co je důležité, co není důležité. A když jsem s tímhle tím pak vyšla do normálního života, kde ty lidi tyhle věci nemají a nemají ty zkušenosti, no, tak to fungovalo jinak. Kor tenkrát byl ještě víc tabu, my se znám tak 12-13 let, tak si pamatuju. Ty se pořád vrátíš k tomu sexu, já to vidím proč. Ježišmarja. Protože je to úplně jasný, ty máš určitě nový vztah, který ještě nepřekonal ty dva roky, jsi zamilovaná. Jo, přesně tak. A prostě ještě... vidíš, že jako některý muži mají v očích pořád ten sex. Sex je strašně důležitý. Ale není to něco prostě strašně obrovský tělocvik, který je středobodem všeho. Sex je třešnička na dortu toho vztahu. A aby byl skutečně ten úžasný, aby ten zážitek byl takový, jako má být, aby se vylily všechny ty hormony, aby tam byl ten orgasmus a ještě ten psychický orgasmus, tak na to je potřeba ten vztah trošku budovat. A sice je fajn, takže, že je to technicky, ale není středobodem světa. Takže jako... Jak ti dávám dlouho? Je dlouho mi dáváš. Já jsem neviděla tvýho partnera, tak ti to nemůžu říct. Ale když jsi zamilovaná, tak ti můžu tak říct. Tak mi ho necháš. Užij si to, protože děkuju. Jsou to ty nejhezčí chvíle a člověk na to pak vzpomíná. Tak ty jsi pro mě jaký byla inspirací, protože jsi taky svého osudového muže si říkala, že se potkalaš vlastně jako v pozdějším věku. Tak to je jasný, tak já jsem vždycky ty partnery tak trošku jako obměňovala, protože jsem zjišťovala, že se nedá s tím jedním žít jako až tak úplně dlouho, než člověk dozraje trochu a uvědomí si, co vlastně chce. A tady je taková zásadní věc, která mě došla až ve 40. Že něco je očekávání, něco jako jsem chtěla, nějaký muži se mi líbili jako úspěšný a dominantní, já nevím jaký. A pak jsem zjistila, že vlastně nemůžu mít, protože s nima nejsem šťastná. Protože jsem najednou začala přemýšlet, jaká jsem já a co můžu jim nabídnout já. A nešlo to dohromady osobnostně, protože když já jsem divoká a hledám si úspěšného dominantního muže, a který je taky divoký, no tak to bude samozřejmě skřípat. Ale když si najdu submisivního, tak to bude skřípat taky, protože pak ze mě bude ta potvora, která si bude dělat, co chce. A to mě nebude těšit, protože každá žena potřebuje k tomu muži zlížet a potřebuje to. No tak pak jsem teprve přišla, že musím šáhnout do osobnostních vlastností, to znamená, že si musím najít toho
muže, který je úspěšný, dominantní, ale flegmatik. Yeah, a to bylo to moje, tam byl mezník v mých manželstvích, protože když jsem si našla flegmatika, tak on mě nechá, ať si dělám, co chci. A jednou za čas ukáže, kdo má doma kalhoty. Jasně. A nechá mě vyduvádět a steče to po něm a má mě furt rád. A vlastně ale přitom taky dokáže jako přitom je pojítkem toho vztahu. Dokáže jo. zavelet jako a pak už přes, jako nezáleží, co já povídám, prostě to tak bude. Jo. A já jako pokorná žena to pak respektuju, on je rád. Chvíli. A no, tak ty vážní rozhodnutí jsou vždycky na něj, že jo. A on zase pak dělá ty věci, které jsou hezký pro nás oba a tím ve své podstatě nacházíme tu rovnováhu v tom vztahu a proto já jsem šťastná, že jo. Ale bylo to až teprve potom, když já jsem si uvědomila ty svoje sama sebe. Víš, co jsem udělala já, když jsem jako už byla úplně zoufalá, odevzdaná, ve 40 jsem doma popíjela u krbu v pátek večer lahev vína a na celý víkend jsem neměla plán, syna jsem taky měla, říkám, no to jsi to dopracovala, holka, byla jsem úplně v klidu, jo. Vlastně jsem si říkala, tak co, no, tak jako si dám pohodu a jedna moje kamarádka mi furt volá, musíš si to napsat a vystřihni si siluetu a napiš si to a nalep si to na dveře, říkám, to si budu lepit siluetu na dveře, to všichni uvidí, když tam přijdu. No a pak, když mi to řekla po 15, jsem vzala jsem tušku a normálně jsem to napsala na dveře tou tuškou. A jako úplně jako začala jsem těma praktickýma stránkama, jako jo, že jako už jako chci někoho, kdo se o mě bude starat a bude bohatý a bude prostě chytřejší než já, lepší než já a takový jako všechny praktické věci jsem tam dala. Člověče, on to pak zabralo. Víš, proč to zabralo? Ne. Možná proto, že jsi uvědomila, co skutečně chceš. A já tu metodu mám dál ještě rozšířenou, kterou potom vedu. To je vedu. Dobrá metoda. Tohle je začátek jenom. Tak jako můžeš si to tam napsat siluetou, ale napsat si, co člověk jakoby chtěl, je dobrý. A pak je teda to B. A to B je to, jestli já to můžu mít, jako já mám ty vlastnosti, aby to pasovalo. To bylo to, o čem jsem mluvila já. A pak je další věc. Žádný dokonalý chlap neexistuje. Takže z toho, co jsi tam napsala, tam můžeš mít celý dveře popsaný, tak z toho je nejdůležitějších prvních pět bodů, které podle hodnot jsou pro tebe nejdůležitější. Protože to jsou ty tvý očekávání. A těch dalších pět bodů, to je to, proč se budete hádat, ale je důležitý, aby to měl. Jako ve vztahu, kterým žijeme, tak je potřeba vědět, že má i ty podbody, což je tam někde dole, protože ty nám pomáhají, když vidíme, že v něčem není úplně tak dokonalý, že si uvědomíme dobře, ale on to myslí tak, je dobrý táta, stará se o nás a chodí do práce a přináší nám peníze a tuhle nám udělal radost a myslí na nás a vstál a přináší nám tohle a je tam spousta těch pozitiv a v tom myslím, že je ten největší problém dnešní generace. Mm-hmm. Že jsme tak zavalený tím tlakem na výkon a tím tlakem na to prostě něco mít, nějak fungovat a teď všechny zprávy okolo nás jsou tak negativní, že nehledáme pozitiva. My hledáme negativa na těch vztazích a my hledáme na tom druhým negativa. A já vím, jak ke mně, když přichází nový pár a má partnerský problém, tak jak jsou a teď tějí přijdou, jsou rozhádaný a přijdou tam jako už jako poslední štace chlapce, abych teda řekla, jo, jako nemá to cenu, vidíte, a někdo to rozhodne, byl jsem to já, jsem věděl, že jsem udělal všechno, žena chce jako taky, jako teda tak se na něj podívejte. A já tam posadím a řeknu jim, tak mi řekněte, co je na tom druhém hezký, co je tam pozitivního. A oni tak koukají a teď najednou jsou překvapený z té otázky a hledají ty věci, které někdy nemůžou najít. Ale na každém je přece pozitivní i negativní věci. Ale my, když chceme něco spravovat nebo vytvářet jakýkoliv vztah, nejen manželský, tak přece musíme mít nějaký pozitiva, který si můžeme vážit. A neexistuje člověk, kde si nemůžu vážit vůbec ničeho. Myslíš, že i tohle může být návod jako na šťastnou ženu, že si vlastně uvědomí to, co teďka říkáš? Návod na šťastnou ženu je ten, že musí myslet. Na sebe, ano. To za prvé, pak dlouho nic, pak svý děti a pak musí myslet na to, že je rodina a že hlavou té rodiny je muž. Takže musí zabezpečit toho muže, aby muž byl taky šťastný. Ale když budu šťastná já, tak muž bude šťastný, protože touha mužů je, aby byla žena šťastná. Takže když mu to budu dávat najevo, tak to prostě tak je. Takže to je první část a druhá část je, okamžitě, i hned, každý den, každou minutu se snažit nacházet pozitiva na všem. Na našich partnerech, na našich dětech, na tom, že vyjdu ven a svítí sluníčko. A i když nesvítí, tak je to taky fajn. A na všem, co vidí, tak dělat, hledat ty pozitiva. A když to budu dělat, tak to jde strašně těžko, protože si člověk říká, ježiš, to je hrozný. Teď nic nevidí u mě pacienti, někteří, kteří přicházejí do nemocnice, říkají, já nemůžu si udělat žádný tři radosti, protože já je nemám.
Ale ono vždycky něco jde, je to o úhlu pohledu. A nic není černobílý. A když se budu strašně snažit, i když to nebudu umět, tak pomaličku, krůček po krůčku to půjde aspoň tak, že to najdu k normě. Že si řeknu, jo, tak něco dopadlo špatně a příště to dopadne líp. A to je důležitý. Protože když mám nastavení takový, že si mám pocit, že nic nebude dobře, tak nebude. Teď mě zajímá Laura jako žena. A máš 3 děti, už vlastně velké, tak jsi pyšná máma. Povedlo se ti to? Vidí pozitivní stránky, jsou rádi za to, že ráno se ti sluníčko. Tak děti jsou vždycky rádi, že je fajn život a někdy, když jsou v pubertě a když prožívají těžký období, tak mají pocit, že není, že se jim všechno zhroutilo a že to vidějí jinak. A ty mámy to s nima prožívají a já to s nima taky prožívám. Snažím se mi pořád přesvědčovat, že je hezky a oni pláčou a říkají, není a ona mě opustila nebo tohle se mi nedaří a tak. Ale časem se to naučí a já jsem strašně pyšná na děti, protože je mám. Protože jsou každý jiný a vytvářejí a dělají mi spoustu radosti a takové obyčejné radosti, že prostě se snaží v tom životě si najít svoji cestu a nějakým způsobem se jim to daří a když se jim to nedaří, tak se jim to bude dařit a je to prostě fajn. Já si myslím, že jako máma jsem moc ráda, že mám 3 děti, že mám hezký vztah. A jsem strašně vděčná svýmu manželovi, že dokázal být otec všem těm mým dětem, přestože ne všechny jsou jeho. Ale když se podívám na svoji rodinu, tak ten můj muž dokázal udělat těm dětem otce ve všech frontách daleko lepší, než ty, který měli ve skutečnosti. Mí děti to cítí a já jsem pyšná na to, že jsem jim tu rodinu mohla dát. Přestože ne vždycky to vypadalo, že ta naděje je. Takže ten optimismus a to hledejte. Tak hledejte. Někde je. Když jsem ho našla já, tak bude prostě vždycky. Třeba nebude mít svaly, nebude bohatý, nebude nádherný, ale prostě bude fajn. To je krásný závěr. Já si umím představit, že taky jsi měla určitě večery a noci, kdy jsi plakala, nešlo to, ale prostě s touhle energií vždycky jsi našla sílu. Víš, jak to je to plakání, je tak, že ti uvolní prostě ty negativní emoce, ono to odteče. Prostě je to taky správně, taky si to můžeme dovolit. Jo, ale víš, co je na tom to nejlepší? Že to pak přestane a ty se postavíš na nohy a jdeš dál a víš, že jsi silná a že překonáš všecko a že to nerozhoduje ani tvůj manžel, ani tvý děti, ani tvoje práce, ano. Nic. To, jak co budeš dělat, si neseš ty. A super. To je super. Laura Janáčková za 5 let. Kde bude? No, v důchodu. Jo? Ahoj, v důchodu. To si jenom představit, jakože fakt. To jakože jo? Fakt. Ale já budu určitě pracovat i v důchodu. Já si myslím. A tak jako už bys mohla být babičkou, ne? 31 je synovi, 30? Jo, no, syn říká, že jakoby, syn by možná rád měl mimino, ale plánuje, že se ožení, je zasnoubený, tak uvidíme, jak mu to vyjde. Jo, a jestli budeš hlídací babička? Já budu ta nejlepší babička. No. Já se na to strašně těším, protože si to hrozně užiju. A já budu tak rozmazlovat a ty jsou tak krásné věci. Ty si to teď možná taky jednou užiješ, jestli si pořídíš mimino. Jo. Za nás nebylo tolik krásných věcí. A teď máš takový krásný věci. Tak to já to budu mít, to miminko budu já budu babička, která bude nejvíc rozmazlovat. No, tak to jsou krásné věci, jak to jsme tady ještě neměli. Laura, moc ti děkuju. Děkuju hlavně za tu energii, kterou předáváš, i když si vlastně člověk uvědomí, že občas musíš mít velice náročné dny. A díky moc za všechny, kterým si kdy pomohla. O, to já taky moc děkuju. A já přeju všem, aby byli šťastní, užívali si dne a babičkám, aby si užívali babičkostím a ty, co směřujou k matkám, tak prostě uživejte si života, lásky a toho tvýho sexu. No sámo, jasný.